tam, co myslíš, že ani nevidím. Udám lévo a tobě, vole. Jiný pandě. Zhoda, man. To nebyla vole, to jo? To nebyla. Svanky ho kurva, ale to nebyla. Okej. Buzban. Twitch TV Adam, vole. Simon se jmenuje, Simon P. Simon B on the beat. Simon B, vole. A ty se dostal docela blacklazit na toho streamu, tak v pohodě. To mi nikdo pohodu, vole. Ale já to malé na main monitoru vidím normálně sexy, vole. Nemáte lepší monitory. Jo. Lepší jak ty. No tak ty tak mravenče, píče, ten tvoj žumpa se tam, vole. Jako žumpa se tam, ale má stále víc earnings. No. No a stále větší příjem, vole, ze svých činností, tak jsme. Nelegální. Týpek napsal face O2 a ne face 2 O. A jako to tam, vole, tam by přišel o rypák, vole. Ten fight, píče. Natáčíme challenge na YouTube, Harvixi. Dám win na 60 FPS. Za každý kill si snížíme FPS. Spoiler, se mnou dosadě stejný FPS. Hele, budu bude mluvit jako Číňani, vole. Pičo, resetni to! Jako tam Maven viděl, co jsem mu teď zrobil, byla tak? No. To vidím. Dobrý, per se hráš na sebe. Ale ty jsi bůh, vole. No, vím. Kamo, pičo, já ani nevím, jak hrát, to vypadá, jak bych hrál na PowerPoint prezentaci, pičo. No. Up down. Tak mám nasypat? Mám to sypeš? Máš kladiva? Nemám, vole. Jdeš v hovno. Jako... To bys byl jako bez kladiva. Dada, tam hovnák. Krekla jde na tebou. Kamo! No, ještě. A jo, jde. Mě střílí sandal nějaký zmrdí ještě. Co tam nějaký vadí? Mám splashe, čekej. No. Víš, že za náma, kámo. Pravda. To nahoru. Kam náš jde do píče? Tady to další. Kámo. Dát. Máš si krvně to ty. Oh, já to domrdal. Nahoře minus 30. Co to? On. Máš nabitý to? Jo. To vlávám. 18. 20. 10. Ježiš, bys tam ty piče na 60 FPS. Držel jsem, no. Píče. LSA 2. Ale není moc banger. Takhle je. A jde ten druhý, jde píče. Pasl tady, vela. Já. Jde dál, kurva. Dole, full box. Nemůžu, vela.
Máš tady fellow Tundra, ty chceš. Vámoš. Je tam back? Tam pro mě bylo. To je za typ, no. Ale tomu tak byla pak se. A hrám na Razer. Ty kurva, Ferry se prostě chtěl do něj. Wait, what? Pičo pak sa jevala Eat the Crider, ty piče. To co? Fat ass the Crider. Tam to je pár se vidí, ne? Arme. Čekaj, někdo pušá. Ajajajajajajaj. Tady na moje krem. Po mně. Ajajajaj, to bylo trošku incidentová. Medo. Medo, máš plaša? Mám. Kurva. Pademe upřímo. Na, jsem to mrdal. Je kreklej. Podbal skalou. Já se healuju. Nebudeš mluvit, ty kunda, prostě. No, já se soustředím. Kdybych skapal, piče. Počkej, ani reboot, nebo proč to svítí? Tam je na bugla. To bude mít střed zvuky. Tam je ty ve přímo před náma. No to ses posral! Co mi dal? Dobrý, no. Ty požrala, ne? Já jsem dostal pro... Já jsem už jsem byl za ním a dostal jsem jí to. Kolik má ten mrd? To poznáš pro toho Janiku, že? Jinak Persi a já jsem taky takhle, ty takhle dáme tým, to je nějaký drobný příspěvek na Instagramu. Ví, na někdo dá. Víš, Persi? No já určitě. Že já si pustím. Teďka to stávej. Persa, tě až je to. Přesně Persa mě na takhle přetočíte. Takový Nick dá automaticky Fortnite každým, kdo cheatuje. Real or fake? Ale za nějaký tam v letu. A vítej zpátky v šampionové divizi.